Ahoj všichni. Už jsem snídala a tak. A prostě ležím v posteli, protože chci spát, ale nemůžu. Můžu spinkat. Mám tady takový hezký povlečení. Ach. Nechci. Vidíte mě? Dneska je úterý a já píšu dvě písemky. Já se zblázním asi. Ugh. Jedna je jako diktát spíš, jako takový quiz. Není to nic hroznýho. Pak píšu chemii a to je horší. Já už chci do 3.30, abych skončila se školou, protože po škole půjdu na nechty. Jinak včera jsem se učila do půlnoci. Proto jsem tak mrtvá teď. Já jsem psala matiku a němčinu včera. Ta němčina mi šla v pohodě úplně. Pak ta matika. Ten test byl jenom jedna stránka, když normálně máme třeba 15 stránek, nebo tak 6 až 15 stránek máme vždycky. To byla prostě jedna stránka, 14 příkladů, což bylo malinký, celá třída se tomu smála. Ale já jsem to pochopila špatně. Jako ty instrukce jsem pochopila špatně. A udělala jsem něco úplně jinačího, než jsem měla. Aha. Dnes jinak dostanu test z biologie. On jsem napsala hodně dobře. Na to jsem se učila asi 12 hodin nebo kolik. I taky píšte, že máte prázdniny. Já mám prázdniny od příštího týdne. Kdybych je neměla, tak bych cípla normálně to. A zítra píšu test z tělocviku. Tak se dneska budu muset učit na test z tělocviku, jakože toho už nemám dost. Nebo si prostě udělám tahák, protože jako pro mě, kdo se bude učit tělocvik. Nevím, kam si to napíšu, ale... Já nevím. Jsem na ruku. Nebo na nohu, nebo na oba. Tak se jdu převlíct do mojí nádherný, překrásný uniformě. Ta řasinka, vidíte? Jsem převlečená. Jinak, já mám tady ten nový kryt. Proč je mamka posílala zprávy? Dnes je magické datum. Jo, dneska je 22.2.2022. A já si dám ve 22.22 budík. Dneska je magické datum. Vše bude v pohodě. Aha. No a jinak, kde to je můj kryt? Je to od Mobil Fox a můžete použít kod Sofia 15 na 15%. A ještě na webové stránce mají další 15%. Ježiš, to je lepší. A dostanete 30% slevu. Matika. Napište tam Sofia 15. A pak dostávám špatný známky z matiky. Nevidíte, jak jsem to hezky vypočítala. Jinak se mě ptáte momentálně, co čtu, tak to je tady ta knížka. Je to pokračování od A Good Girl's Guide to Murder to Good Girl Bad Blood. A předtím jsem přečetla The Song of Achilles. On byl hrozný. Mně se to vůbec nelíbilo. Jako každý může mít svůj názor, ale mně se to prostě nelíbilo. Já jsem to četla kvůli tomu, že jsem Řekyněm. A já jsem měla vlastně celý předmět, který byl jako Iliáda minulý rok. Vlastně při řečtině každou středu jsme dělali Iliádu, tak to byl jakože předmět. Já jsem to celý prospala, tak jako řečtině neznám tu mytologii, tak já jsem aspoň přečetla tu knížku, abych něco o té mytologii věděla. A něco jsem se tam naučila, prostě jsem věděla, že to byl nějaký Achilles a prostě měl tu patu a někdo mu tam hodil šipku a To je to jediné, co jsem věděla. A že tam byl nějaký kůň. Trojský kůň. Ale tak, jak jsem se to přečetla, tak jsem se to víc naučila a tak. Takže aspoň něco. Já nevím, proč furt vyplazuje ten jazyk. Co pak jsem nějaká ještěrka nebo co? Pojď sem, milovaná náušnice. Tady. Tadám.
To nevadí, že tady je ta růžová. Já jsem špatný dítě, nemám uniformu potky. Normálně nemají tričko s dlouhým rukávem uniformně, jenom tam mají polo. A sice nebudu mít tady límeček a pak budu mít pyžamový tepláky. To nedává smysl. Tak si hodím nějaký šperky. Bržím takhle. Já mám tady takovýho andílka. Tada. Tak se jdu učesat, abych nebyla rozárka. Zase jdu pozdě. Já jsem cool girl. Mám aktovku na jednom ramenu. Já se ještě jdu učesat vlásky. Hele, cool girl zapínáš ve škole, ho nemůže. Počká, vlásky. No jaký vlásky? Už je půl? Už mi začala hodina. To je celá ranní rutina, ne? Vlastně po tom, co se líčím. To je jak jdu pozdě do školy. Paní učitelka, jsem vlogovala. Tak řekni ahoj. Ahoj! Už jsem skončila se školou. Teď mám jenom takovou modrou mikinu na sobě. A jdu na nechty. Já jsem si říkala, že chci udělat tips. Ale moje nechty jsou moc krátký na to. A nechci mít drápy zase. Takže jsem celou dobu vybírala něco špatně. A ty testy jsem napsala v pohodě. Si myslím. Z té matiky jsem dostala jakože 4 v českém systému, což jako nepropadla jsem, viď? Z biologie 6, tak to bylo v pohodě. 7 byla nejlepší známka ve třídě, to dostal jenom jeden kluk. No a teď jdeme na ty nechty. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Už mám hotový nechty. Nechtičky. Takhle mám tady i ten tip. A pak ty ostatní jsou takhle zelený. A pak tady ještě mám takový zelený tvar. Mně se líbí, že celý den jsem řešila, co budu mít, a já jsem si myslela, že budu mít něco se srdíčkama, ne? A pak jsem si vybrala tady to. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain. But hitting bottom is the only way to change. Já se učím. Ach jo. Já se učím na test z tělocviku. Slyšeli jste to správně, z tělocviku. A kdy poslouchám toho aspoň jeden playlist na Spotify. Jsem vám netočila předtím, co jsem psala písničky. Vy jste mi říkali, jako, že vůbec nevíte, co mám ráda za hudbu a tak. Já nevím, jako záleží to. Úplně skoro všechno poslouchám. Ale tady ty písničky se mi hodně líbí, ten playlist je super. A teď jsem se učila na tělocvik, tady jsem si dělala notes. Poznámky. Určitě. Samozřejmě, když to nemám v plánu to dát do boty při testu. Lol. Ale tady mám choking, když se dusíš, co máš dělat. Je to first aid, že máš volat 166 tady v Řecku. A potom, jestli si zlomíš kost, zlomíš ruku prostě nebo cokoliv, tak ty typy toho a jako jak to poznáš a co máš dělat a tak. A pak, když krvácíš a jak můžeš pomoct a jak to poznáš. Hlavně to nesmím zapomenout dát do boty. Ještě tady mám binec v laptopu. Vidíte to? To je binec! Yeah.
Já to normálně tady mám všechny ty bílý, ty poznámky moje. Tak to teď jdu uklidit. Už jsem si to uklidila. Mě se ptáte, jak se učím furt a prostě jak mám motivaci, tak motivaci nemám, prostě jsem furt mrtvá, ale já nevím, jako nemám na výběr. Vždycky si udělám nějak hezký zápisky, teď bych vám je ukázala, ale mám všechny ve skřínce a ve škole. Právě jsem dostala úkol z matiky. My máme, dostaneme úkol z matiky. To je taková webová stránka, normálně mě to trvalo 8 hodin minulý víkend. Nebo spíš předminulé. Jmenuje se to Delta Math. Vidíte to? Kolik ty příkladů? Si děláš srandu normálně. Kolik ty úkolů to je? 60? 65? 70? 80? 90? 105? 115? 120, 125, 125 úkolů z matiky, jako 125 příkladů. Takže, jestli někdo říká, to má tak jednoduchou školu, to se musí jenom učit, jak se rozbije kost, nebo už, nevím, nebo co máš dělat, když si dusíš. Ne, mám i 125 příkladů z matiky. Tak jdu cvičit. Já nevím, jako já vždycky jsem taková tak jsem mrtvá, protože jsem se včera učila do půlnoci. Já asi před 2 měsíci nebo před měsícem jsem objednala 9 knížek. Vlastně 11 knížek. A teď začaly přicházet, tak dneska přišly 2. Jedna je The Midnight Library. Jinak mi furt píšte, že se kupujete A Good Girl's Guide to Murder. A vlastně to je taková trilogie a tam jsou vlastně 3 knížky. Taková série, trilogy. Tak já teď čtu tu druhou, teprve přišla asi před týdnem. A začala jsem ji číst před 2 dny. A tak tam jdu nalepit moje papírky, protože jsem je neměla dneska. A potom tady ta je ta třetí knížka. Takže já chci dočíst tady tu trilogii. Okay, tak jdu cvičit. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Právě jsem docvičila, dělali jsme pilates. Ono to je takový pomalý, ale fakt cvičíte všechno. Pak jsem se protáhla pořádně. Snažím se dělat co nejvíc, to pilates, ale jako párkrát to nestihnu. Třeba včera jsem se učila hodně, tak jsem to nestihla. Ale tak aspoň 3x týdně se to snažím dělat a pak chodím na cvičení 2x týdně. Ještě jsem se chvilku koukala na tu látku z toho tělocviku a tak se jdu vysprchovat. Já jsem vám nikdy neukazovala takhle moji večerní rutinu. Takže tady mám pyžámko. A župonek. Jsem se vysprchovala a ve sprše na obličeji taky používám tady to od CeraVe
Je to úplně nejlepší věc na pleť. Foaming cleanser. Se mi úplně vyčistila pleť tady s tím. Můžu doporučit. A taky to záleží vlastně, co máte za pleť. Já mám trošku víc masnou, takže jsem si vybrala tady ten typ, ale jestli máte spíš víc suchou, moje mamka má víc suchou, tak tady to je lepší. Pak existuje i neutrální a tak. A pak ještě používám tady to tělové máslo od Victoria's Secret Pink. Je to hodně hustý a můžu doporučit. Potom CeraVe. Ráno dělám úplně to samý, ale večer si jdem to CeraVe prostě ve sprše. A používám tady to, je to taková micelární voda. Tak to dám tak na tamponek. Jinak momentálně se koukám na Gossip Girl a koukám se na ten seriál a na jedné webové stránce, která se jmenuje Soap Today. Tam je hrozně moc věcí vlastně. Začal jsem koukat na Euphorii, ale já nevím. Jako viděla jsem asi první epizodu a nedala jsem tomu šanci, takže nevím, ale mám tomu dát šanci. Dělám, aby to uschlo. A pak, lidi, jestli si koupíte jeden produkt ze všeho, co teď doporučím, vlastně dva produkty můžu doporučit úplně nejvíc. Tady to CeraVe, to je úplný wow. Směje to všechen make-up a tak, a pak jako krém, tady to můžu doporučit. Už to používám asi rok nebo dva a je to úplně super. A pak tady to. Je to od Ordinary a je to Zinek. Je to takový sérum. A já jsem měla hrozně červený takhle kolem nosu. Úplně nevím, takovou vyrážku. A já jsem se tím zbavila tady tím. A jenom se takhle to? Hlavně takhle na nos. Teď jsem celá rudá, protože jsem prostě vždycky rudá. Mám hrozně rudý tváře, ale to není, že mám něco. A to je všechno, co patlám na svůj obličej. Tak jsem v kuchyni a tady mamka, já jsem měla dřív i polívku, ale tady má kinu. Je to tady, prosím vás. Ne, to je sýr, ups. Nevím, co to je za kinu, ale je to takový mix, který kupujeme ze supermarketu a je to chef's kiss. To jsem žuděnou já. Já jsem čuně. A pak tady máme saláty. Tady je rajče, avokádo, okurka. Pak tam dá sýr na to. Ta kinoa, je tam hrozně moc tý kinoy. A to je všechno. Jo a ještě. Tak já piju propolis. Jak se to připravuje? Taky piju normálně chlorel. Ale ta chlorel je takový zelený pudr, má to hrozně moc benefitů a tak. Ale a takový zelený pudr, jak jsem říkala, prášek, se mají dávat přestávky, takže třeba dva měsíce to pijete a pak dva, tři týdny to nepijete. Tak já si teď dávám tu přestávku. Tady mám propolis. To je, abyste nenastydli a tak. S tím covidem to pomáhá, abyste nedostali covid. Jako, nevím, ale je to pro immune system. Chápadme. Takhle to vypadá, jsou to takové kapičky. Nechutná to moc dobře, jako nemá to moc chutě. Je to trošku hořký takový. A pak to zapiju takhle vitaminovou vodou. Blé. Ježiš. To je hrozný. Ok, a to je moje rutina mezi cvičení a večeří. Právě jsme dokoukali na Gossip Girl. Vyčistila jsem si zuby a tady jsem se zavrtala. To je tak pohodlný. Tady ta deka je moje nejoblíbenější věc na světě. Koukejte na ten materiál. Nějak je 10:40, jdu spát.
A dobrou noc. A peš. Vy jste nějaký špindíry teď. A jestli tady máte nějaký testy a jste vynervovaný nebo jako prostě vystresovaný ze školy, může to být kvůli všemu, já nevím. A tak to bude v pohodě. A jsem tady pro vás. Doufám, že s mojima videama vám zlepším náladu nebo tak. A několikrát dostávám takový komentáře a mám hroznou radost. A taky se snažím pročítat všechny komentáře na Instagramu, na TikToku, na YouTube, všude. Zvládnete to, máte to, chápes. Všechno bude v pohodě a hlavně jste v nějaký devátý třídě třeba, píšte hodně písemek, nebo v osmi, já nevím, v desátý. Tak jako to se v životě nebude počítat, jako fakt nestresujte se kvůli tomu, to je prostě jenom jedno číslo na kousek papíru a jestli prostě napíšete test z matiky blbě jednou, tak jako to je v pohodě, jako i když nedostáváte ty nejlepší známky, je to v pohodě, jenom že se snažíte, znamená hodně a to je to hlavní. To je tak všechno. Hlavně se kvůli něčemu takovému nestresujte. OK? Dobrou noc, a chápeš? Mua. Dobrou noc, a chápeš?